Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme mapu Fiktivní únošť, pojedeme takový ranní spoj na 218 Strněné Bezděkov do Únhoště na náměstí. Máme tady ale takovou fiktivní kombinaci, mapu autobus. Autobus tady máme Karosa C734 a je to pražská Karosa C734, takže v Únhošti asi by úplně nic moc dělat neměla. Každopádně je to fiktivní Únhošť, takže jsem to pojal trošku fiktivně. Toto video je takový přání jednoho z našich dispečerů, takže moc mu děkuju za tip. Je pravda, že C734 jsme asi ještě na videu neměli. Doufám, že to já nekecám, ale podle mě ještě 734 C-čková tady nebyla. Vím, že tady byla B732, tu jsme měli nedávno v Brně, ale 734 tady asi nebyla. Takže mu moc děkuju za tip. Každopádně ještě chci poděkovat takhle na začátek našim členům, kteří podporují tento kanál, a ještě jednou jim to já moc děkuju. Takže jdeme na video. Tak, ještě než se vydáme na jízdu, ale máme u teda za chviličku, už máme odjezd, takže budu muset trošku pohnout. Já se teda podívám, no máme za 2 minutky odjezd, tak si jenom prohlídneme tady tenhle repaint. Je to teda repaint od Vikra, samozřejmě na stažení ho budete mít dole v popisku videa. Je to za mě úplně pěkný repaint, protože Vikro prostě dělá úplně krásný repainty na jakýkoliv autobus, takže tady jsem ani nečekal, že by to bylo nějaký něco v horší kvalitě. Prostě Vikro fakt ty repainty umí, jak vidíte. Mám pocit, že i potahy sedaček jsou samozřejmě jiný, takže by to mělo fakt odpovídat té reálné 5971, která dřív jezdila. Tento autobus samozřejmě už dávno nejezdí. A je to takový dobrý pohled do historie, bych řekl. Máme tady samozřejmě i jiný SPZky. Podle mě ty SPZky prostě nejdou měnit. Nebo možná jdou, ale absolutně nevím jak. Máme tady ty ruský SPZky, protože tady tenhle pek těch karos tak je původně od ruského autora. Tak, když se teda přesuneme dovnitř, já si myslím, že bychom si už mohli teda nastartovat. Tak, zavřu ty přední dveře. Tak, máme tady rožnutý, ale ono to sice teda, ono to stejně jako nějak moc úplně nesvítí. Ale já si to tady dám takhle, ať máme v salonu takový tlumený žlutý světlo. To tady jde nastavit. Pak tady ještě můžete zapnout tohle takový bílý, ale to je takový moc jasný. Tady to žlutý je hezky takový tlumený. Tak, zapnu si normální světla. Tak a pustíme topení, protože jak můžete vidět, tak máme v autobusu 5 stupňů. Tak já tady nastavím, doufám, že to topení nastavím dobře, dám to teda na topení a tady dám otevřeno, podle mě to nějaká klapka, aby to větralo i zvenku, ale je teda pravda, že nám to bude vlastně zvenku dávat studený vzduch. Nevím, napište mi ještě tak do komentářů, co to je, ta prostřední, tady ten prostřední to ovládání. Tady pak ještě můžete dávat, směrovat ten vzduch do vozu nebo na skla. Je zajímavost taky, že když je venku fakt hodně zima, tak samozřejmě máte namrzlý skla a tady se to na tom autobusu projeví tak, že ty skla jsou fakt takový jak kdyby zamlžený trošku, jak kdyby tam bylo takový mlíční sklo, takže to je taky docela dobrá funkce. Tak, ale my už máme teda čas odjezdu, jak vidím, takže rychle, jenom takhle na první polohu zapnu teda to topení, mělo by to tím pádem topit. Je tam i druhá poloha, ale to je za mě moc hlučný a na to video by to nedělalo teda úplně dobrotu. Tak, můžeme teda pomalu výjíždět, já se tady budu muset teda jenom otočit. Je pravda, že jsem si tady, jo, ty pohledy tady nejsou úplně dobře udělaný. Je pravda, že jsem si zapomněl nastavit palubní počítač, ale to uděláme hned, jak zastavíme na nástupní zastávce. Tak pomalu tady přes ten zpomalovací práh. Pohodě. Uvidíme, jak se mě tady s tím autobusem bude řadit, protože jestli si pamatujete z toho videa z Brna, tak mě trošku zlobilo to řazení, ale vy jste mě tam psali, že to asi nejspíš bude prostě funkce tady toho modelu a já bych tomu asi i věřil. Tak mě tady třeba...
Mě tady třeba jako úplně nejde vyřadit, jo, jak vidíte, tak já teďka mám vyřazený. Prostě ta řadící páka je tam jak kdyby staklá. Tak, dobrý. Už je to v pohodě. Tak, já si teda jenom ten autobus zabrzdím a teďka se podíváme, jo, teď se ta hra celá sekla. Bohužel teda mapa fiktivní Unhošť, musím říct, že je docela náročná. Nevím, i když jako nebývala, nevím, prostě je to takový divný, nechápu, to je taková náročnější, že se občas jako tak zasekne divně celá, nechápu. Tak, tady máme tu kalkulačku, která slouží jako palubní počítač pro nastavení právě linky, takže tady nahoře klikneme line, dáme 218.00, enter, a dáme route, a dáme jedničku, to by mělo být, ne tak, tak je to špatně, dáme dvojku, a je to na Unhošť náměstí. Tak, teď zase musíme počkat, až se nám načtou textury, protože samozřejmě my jsme se dívali moc dlouho do té kalkulačky, takže se to všechno odnačetlo. Tak, můžu teda otevřít dveře. Dobrý, synáčku. Můžu je zase zavřít a můžeme teoreticky jet, jenom tady ukážu. Nejsou tady žádný panely, ale jsou tady ty cedule. Je to cedulový autobus a máme tady krásně 218 Unhošť náměstí. Tak, OK, takže můžeme vyrážet, máme 2 minutky zpoždění. To je zvykem tady u mě na kanále, mít takový zpoždění, takže asi tak. Tak, ty pohledy jsou tady do těch stran takový blbý, dál už nemůžeme, takže prostě na to si budu muset dávat bacha. Když někde neuvidím, tak budu muset použít asi prostě bohužel venkovní pohled. Tak, zpomalovací Prahy. Tak a chceme dneska vidět úplně krásně plynulou jízdu. Doufám, že se to tak povede i. Žádný blbosti, žádný prudký pohyby. Jako teď fakt přemýšlím, asi jsme fakt tu karosu C734 ještě neměli. Na videu, no. Ten pack těch autobusů je jako docela pěkný. Je tam samozřejmě i C934 a C934Ečko. A to Ečko bych chtěl někdy využít pro nějaký mapy z Jihomoravského kraje. Teoreticky i na Dolní Kounice bych to možná mohl vzít. Ještě musím popřemýšlet. Uvidíme, kam mě s tím třeba dispečeři od nás vyženou. Ale někam bych to chtěl vzít, protože teda, co musím říct, tak já si osobně z reálu 700 karosy moc nepamatuju. Já si pamatuju 700 karosy jenom jako ty Bčkový, to znamená ty městský typy. A samozřejmě jsem s nima jezdil jako v Brně, jo? Jako cestující. To jsem jezdil ještě do školy, tak si pamatuju na lince 78, do Olympie, tak prostě jezdili 700 karosy, to já si pamatuju moc dobře. Ale nikdy jsem v životě nejel asi C734. Nikdy jsem prostě fakt nejel příměstskou 700 karosou. A co se mi tenkrát teda líbilo, a dneska už se to teda snad ani nedělá, nebo možná jo, ale spíš dopravci o to asi nemají zájem, tak se vlastně dělala C741. To byla vlastně kloubová příměstská karosa, což mi tenkrát přišlo strašně zajímavý, protože kloubáky bych typoval spíš jenom na městský provoz, ale tady to prostě bylo myšlený na příměsto. To je hodně zajímavá kombinace. Dobrý ráno. A nevím teda o nikom, kdo by v dnešní době provozoval nějaký příměstský kloubový autobusy. I když asi nějaký Solarisy pod PIDem asi budou, pod pražskou integrovanou dopravou, tak nějaký příměstský Solarisy, nebo vlastně i příměstský Sorky, ono je to NCčko, že jo, NC18, mám pocit. Jo, asi je to pravda, to je vlastně ta třídveřová konfigurace. Ale je to prostě jako i zvláštní, jo.
ale prostě tenkrát to byl snad jediný vysokopodlažní příměstský autobus, prostě co v Česku, kloubový příměstský autobus, který jezdil. A teda C741 jsem nikdy naživo neviděl. To prostě jsem neměl nikdy to štěstí ji někde vidět. Ani nevím, třeba kolem Brna, jestli vůbec nějaký dopravce ji provozoval. A nebo aspoň, já nevím vůbec jako dokdy, fakt vůbec nevím. Takže schválně mi již tak napište do komentářů, jestli víte o nějakým dopravci v Jihomoravském kraji, který provozoval C741. Tak, my se tady dostáváme k zastávce u školy. A čekal bych celkově tady na tom spoju teda víc lidí, protože samozřejmě je to takovej spoj, který asi rozváží lidi do práce. Čekal bych, že všichni... Máte tady v autobusu něco jako topení? Je tady pěkná zima. Čekal bych, že všichni právě tímhle spojem pojedou do práce. Tak, já se teda podívám. Jako topí to... Máme tady 6 stupňů, no topí to pomalu. Jako chápu, že kdybych to dal na ten druhý stupeň, tak je to daleko lepší, ale... Na tento samozřejmě dávat nebudu, protože vy byste fakt z toho videa neslyšeli skoro nic, jenom to učení toho topení. Tak, tady je nejzábavnější úsek z celé mapy. Tady se musíte takhle vytočit doprava. Samozřejmě tady s touhle karosou to není vůbec problém, protože oni ty 700 karosy, ty solo verze, tak jsou relativně krátký. To podle mě nemá 12 metrů, nevím kolik to má v reálu, ale to podle mě bude mít tak 11, myslím, ne? Podle mě to jako 12 metrů určitě není. Tak, teď se zase ta hra sekla, jak vidíte, jo. To prostě občas se takhle zasekne. Tak, musím tam dávat prostě ty meziplyny, no. Jak teda, jak kdy, to je pravda, teď jsem třeba nemusel dát, ale jak někdy prostě ty meziplyny musím tam dát, no, tak nevím. Asi je to fakt funkce tohohle modelu, protože u všech ostatních modelů jsem nikdy neměl problém s manuální převodovkou a i vím, že ta řadící páka je samozřejmě v pohodě, takže není nějaká rozbitá, takže to prostě bude nejspíš fakt funkce toho modelu. Tak, tady máme takovou specialitu, tady je z druhé strany, když bychom jeli teďka na druhou stranu, tak tady je čidlo a autobus tady má normálně svoje vlastní návěstidlo, takový ty čočky, co máte normálně u tramvají, tak to tady má autobus. A má tady přednost před autama, když vyjíždí z té zastávky. Dobré ránko. Tady je kosa. No jo, no. Dobrý den. Tak je tady trošku zima, no. Určitě jste si všimli, že nepřepínám zastávky. Jak říkám, je to úplně zbytečný, protože... Hlášení tady není, sice tady je nějaký dodatkový, od myslím Peťulinka nebo od někoho takovýho, to hlášení jde stáhnout, je tady jako dodatečný, ale já jsem si ho tam nestahoval, nevím jestli by vůbec tady s tím autobusem fungovalo, ani jsem to neskoušel, říkal jsem si, že tomu dám takovej old school nádech, to znamená, máme to tady bez hlášení, se starým autobusem, akorát všechno kolem nás je teda nový a máme normálně rok 2024. Tak, ale teď mě tam fakt vůbec ta čtyřka teda nešla dát. Tady už stejně u pekáren místních musím stejně zpomalovat. Tak, zatím nám nikdo nevystupoval vůbec. Šoféře, mohli byste trochu přitopit? Já se podívám. Snad účtujete nějakou přirážku za teplo? Dobré ráno. No jako, docela dost lidí už vezeme. Ale pořád je asi docela dost míst na sednutí, ale všichni stejně budou stát. On jako tady ten autobus má docela
uprostřed hodně míst, asi na kočárky bych řekl, protože jestli je to pražská karosa, tak asi jezdila i ve městě, což teda při téhle konfiguraci toho autobusu mně přijde takový zvláštní. Ale asi to prostě ve městě jezdilo, protože ten interiér je trošku uspořádaný právě do města. Za mě je tam až moc právě toho volného prostoru třeba pro ty kočárky. Ale nebo je to třeba myšlený pro kola, no? Že se tam člověk podloží kola, protože když se podíváme tady do prostředu, tak tohle je docela creepy, jo, tak tady je všude kolem úplně strašně moc prostoru. Takže, ale třeba je to fakt myšlený na ty kola, no. Tak, tady na tom rozcestí někdo vystupuje, jo. Tady fakt na téhle zastávce většinou nikdy nikdo nenastupuje ani nevystupuje. A teď tady prostě najednou vystupuje nějaký člověk. OK. Je to taková hodně zapadlá, nenápadná zastávka. A tak ho teda pustíme ven. Pokračujeme dále. Jinak, jak jste si mohli všimnout, tak je to i takový zvláštní, že ta převodovka tak jako zacuká, nebo ten motor, ten celý autobus tak jako kdyby trošku zacuká. Když já vlastně, jo, bacha, tady na ten strom, ani ho nevemu. Teď jsem trošku omezil auto, sorry. Ta převodovka prostě tak jako kdyby zacuká. Já přeřadím a chvilku tam tak trošku klepou si ty otáčky. A pak je to jako zase dobrý, ale... Jo, teďka. Teď zase prostě nešlo vůbec zařadit. Je to strašně zvláštní prostě ta převodovka. A on se s tím jako jezdí dobře a i prostě na rozjezdy to hezky reaguje. Jo, s tím, s tou spojkou si tady jde krásně hrát, je tady krásně nastavená. Ale prostě to řazení, jak vidíte, tak já se tady někdy fakt snažím, někdy s tím úplně musím kvedlat a stejně tam nic nemám zařazený, takže moc tomu nerozumím. No teď taky, že jo, teď než jsem zařadil tu čtverku, tyjo, tak to trvalo, vůbec nevím. Ono je to asi tak na random, nebo je prostě v tom potřeba najít nějaký systém. Tak. Tady máme krásně další zastávku. Jinak mapa Unhošť, musím říct, že to je taky jedna z mých oblíbenějších map, protože je prostě krásně zpracovaná a to určitě sami vidíte na tom videu. Ta mapka je fakt takovou úplně luxusně zpracovaná. Je škoda, že se nevyvíjí dál, protože ta linka 218 je tady relativně docela jako dost krátká. Takže člověka to hraní nebo to ježdění tady na té mapě může docela po krátké době jako omrzet. Mě to teda jako nikdy nějak neomrzelo a naopak právě jsem rád, když se furt můžu točit jako dokola, že furt jezdím z jedné konečné na druhou a je to docela dobrý, když ty linky jsou právě kratší, ale tohle by na někoho mohlo být až moc krátký. Ty vole. No ale to je prostě jako... Tak. Teď mě nešla ani zařadit ta trojka prostě. Tak, tady už nebudu radši řadit tu čtverku. Tak, dvojka na podřazení se tam chytla krásně. V protisměru naštěstí nic nejelo, takže jsme se mohli krásně vytočit až do protisměru. Pamatuju si na den, kdy jsem tady tu mapku jel úplně poprvé, když vyšla. Ona je pořád jakoby v beta verzi, jo, takže já jsem
od ní nic moc neočekával, když jsem si ji stahoval, ale pak mě úplně překvapila, protože právě tady ta detailnost je úplně na úrovni právě třeba těch kojetic, jo. Strašně mě to připomínalo kojetice. A jako byl jsem z toho úplně nadšený, jo, tady z té mapy. Ale fakt je prostě kratší, bohužel. Ale je tady krásná a je tady krásný takový ten kontrast mezi tady těma vesničkama menšíma, těma menšíma obcema a pak právě tím velkým městem ten Unhošť, jo, že tam je aj krásně udělaný to náměstí. Je to prostě super. A mohli jste si toho všimnout určitě, že to je moje oblíbená, nebo jedna z těch oblíbenějších map, protože tuhle mapku už jsem natáčel několikrát. Tak, zadní dveře asi můžeme zavřít. Já se podívám, jak jsme na tom s teplotou. Hele, 10 stupňů. No, tak 10 stupňů už je dobrý. To je super. Tak, vyjíždíme ze zastávky. Já teda upřímně ani nevím... Ty vole. Dobrý. Aha, tam byla jednička. No, nevím. To je jedno. Já tady ani nevím, jestli máme nějaký zpoždění. Jo, 6 minut. Aha. Nějaký divný, ne? Jako fakt 6 minut. To mi neříkej. To mi neříkej, já se tam podívám. Teď jsme byli na Braskov, Toskánka, 41 a je 4... No fakt, my máme 6 minut zpoždění. Ty vole, no tak to jsem teda nečekal. Čekal jsem třeba 3 minuty, jo, vím, že jsme vyjížděli s 2 minutama, tak 3, 4 minuty, ale 6 minut, tyjo, tak to je teda brutus. Tak, tady je kruhový objezd, my jedeme až na poslední výjezd, takže je to tady takový kolotoč trošku. Blinka doprava, na výjezd krásně. Tak a tady trošku zpomalovat, protože Braškov, ok, tak je to Braškov. Tady trošku zpomalovat, protože je to tady hodně z kopce. Naopak do Unhoště pojedem pak trošku i do kopce. Je to tady fakt hodně kopcovitý, no, když si tak uvědomuju. Tak, tady máme semafor na ten přechod. A já jsem si původně myslel, že on jako má pořád zelenou, že je jako neaktivní. Ale pak jsem normálně jednou tady měl červenou, docela mě překvapila, protože jsem nějak nevěnoval prostě tomu pozornost. Když jsem si myslel, že jakoby tam je furt prostě zelená, tak jsem jel, že jo, no a pak najednou červená, no tak jsem se hodně divil, no. Zdravím. Malem jsem to ani nedobrzdil. Tak, podívám se zase do kabiny. Ale nějací lidi aj vystoupili. Ale jo, někdo s náma jede. Je to dobrý. Tak, zavírat dveře můžem, krásně. Tady taky máme takový jezírko. Nebo jestli je to řeka, nevím, ale no, to bude nějaký jezírko. Nějaký rybník. Takže ty detaily jsou tady pěkný. Jo a právě zase to tady tu mapu dělá úplně krásnou právě ty detaily, jo. Tady můžete napravo vidět zase nějaká, nevím, tady nějaký palety, jo. Nějaká skládka, jak kdyby, nebo ne skládka. Bude tam nějaký prostor nějaké firmy. Ty vole, já to zase prostě tam nedám tu čtverku. No tak nechám tam asi trojku. Dobrý, teď se to chytlo za čtverka, paráda. Uf. Jo, všechno je tady pěkný. A i tady ta silnička s tou, tady s tím chodníčkem, tady máme různý stromky, že jo, nově vysázený. Fakt jako, to je prostě, to jsou ty detaily. Mapka může být úplně maličká,
může mít takovou nezajímavou linku, ale když prostě je ta mapka osázená takovýma drobnostma, tady těma detailama, kdyby takhle byla zpracovaná ta pražská severojižní tangenta, chápu, že to je mapa úplně jiných jako rozměrů, jo, ale kdyby takhle byla prostě zpracovaná, její vývoj trval sice díl, ale byla to větší kvalita, no tak jako sorry, ale to bude jedna, to by byla jedna z nejoblíbenějších map. Tak, a já opět nezařadím, prostě tohle. Jo, to mě trošku u toho autobusu začíná vadit. A já prostě fakt nevím, jestli něco dělám špatně, no. Jako můžu samozřejmě něco dělat špatně, jo, ale vůbec nevím co. Tak, tady se nezajíždí až k označníku samozřejmě, protože bychom trošku vyčuhovali do silnice. Dobrý den, přeji. No, nazdar. Dobrý den, přeji. Prosím vás, máte vůbec hodinky? Jo, sorry. Přijel jste strašně pozdě. Jinak jízdenky se tisknou tady přes ten terminál, jo. Tady normálně nahoře dáte třeba, tady je zlevněná, denní, přestupní, nepřestupní a tím zeleným se tiskne. Jo, a tady potom máte samozřejmě ty nějaký mince, ale tu texturu samozřejmě si můžete upravit, protože podle mě to budou nějaký ruský rubly nebo něco takovýho. Tak, nezavřeli se nám z nějakého důvodu zadní dveře? Tak, v pohodě. Tak, všichni čekají, až tady odbočíme. Ještě, že je tady ta silnice dost široká, takže se tady krásně můžeme vyhnout těm autům. Tak, paráda. Tyjo, anebo ne s plynem? Jo, no tak nevím. Teď zase. Jo, tak teď už se to... Já tam zase nemůžu dát čtverku. No. Teď je tam ale trojka, ne? Podle mě. Ne, je tam čtverka. Aha. Ne, to je... Jo, počkat. Jo, to byla čtverka. Ou, bacha. Vole. A už se to zaschytlo. To je prostě strašný. Já už to tam nechám tu čtverku. Já už do příští zastávky pojedu až na tu čtverku, to je fakt strašný. Tak, už teda přijíždíme do Úhoště. Omlouvám se za menší takový fuck up prostě s tou převodovkou. Fakt jako, asi to prostě neumím ovládat tady v tom autobusu. Nevím. Vůbec nechápu, jak jsem s tím odjel brněnskou linku městskou. Tak, přijíždíme teda do Úhoště, tady si samozřejmě už můžete všimnout, že to je takový větší město, máme tady čerpací stanici, Robin Oil, máme tady víc jako nějakých cedul a tak dále, tady nás třeba cedule upozorňuje na maximální povolenou rychlost, co jo, jsou to takový detaily, které prostě tu mapku dělají strašně krásnou. Fakt, a já jsem rád, že ho autor vydal, i když ta mapka prostě není ještě dodělaná. A asi nejspíš teda nikdy nebude. Tak, tady máme u místní restaurace takhle zastávku. Zdravíčko. Tak, vystupuje tady poměrně dost lidí, ale dá se to očekávat, protože už jsme prostě ve městě. Tak, tady musíme víc takhle kroutit volantem. Tak a tady touhle cestou doleva, kdybyste se dali tady na té křižovatce doleva, tak se dostanete ke garáži, kde můžete zaparkovat autobus. Tak tady bychom měli dát přednost, já teda hodím jenom blinker doleva, jakože objíždím tady ten barák. Tak ten favorit doufám, že trošku tak jako počká, protože já nechci úplně jako zpomalovat a vyřazovat. To Clio taky by mohlo teda zajet trošku víc na stranu, ale tak co se dá dělat. Tak, tady máme další semafor pro
pro přechod pro chodce, který je taky funkční, upozorňuju, takže nespolíhat na to, že tam je pořád zelená. Tak a tady se s těma autama nevyhnem, takže kam on jede, jo, on jede semka. Vole. Ne, já prostě, no už. Tak já tam nechám tu jedničku a jenom to já potřebuju si trošku takhle nadjet, ať mě najdu zadkem do toho zábradlí. Tak tady máme další zastávku. Ta je takhle hned uprostřed. No a příští zastávka už je naše konečná zároveň. Tak, ale teda, už mě to fakt vadí. No co se to dívá, ono se to fakt chová tak jako divně, protože teď je tam zařazený, jo. Ono se to jak kdy prostě chytne. Tak. Já prostě tomu fakt nerozumím. Já si zkusím přečíst nějaký fóra nebo něco, jestli tam prostě nemají nějak na to nějakou opravu, nebo jestli je na to nějaký fígl, já nevím, ale viděli jste sami, že já jsem měl vyřazený a ten autobus měl pořád zařazeno, jo. Je to fakt divný. Ne, já už tam prostě tu čtverku teď nedám. Už to nechám být. Tak, už tam nějak tak jako se dovalíme, doplazíme, doufám. Tak, dvojku, OK, dáme tam dvojku. Tak, zastávku výstupní máme uprostřed, na tom prostředním ostrůvku. Teď se to navíc ještě seklo, takže má paráda. Tak, prostřední ostrůvek, to je tady. Jo, je potřeba si tady fakt jako hodně nadjet, abyste mohli udělat takový oblouk. A tady krásně takhle vyhodili na téhle zastávce ty lidi. Nevím proč, tak nevystupují úplně všichni. Jo, vystupují. Ono to akorát bylo laglý ten obraz. Ono totiž někdy se u nějakých autobusů do toho zrcadla nebo toho zrcátka musíte podívat trošku jako přímým pohledem, aby se jakoby ten obraz aktualizoval. No, je to občas takový divný. Tak. Parádička, já bych tady asi vypl to světlo, tak to je super, no a teďka asi teda zacouveme, nechce se mě teda couvat tak daleko, ale asi mě nic jiného nezbývá, zacouveme do našeho místa, kde můžeme tenhle autobus jakoby odstavit. Oni jsou tady, ono je tady takhle hezky jedno místečko, který není u chodníků. A dá se právě využít na zaparkování autobusu. Jo, a kolem nás takhle může hezky projíždět autobus, který bude najíždět na zastávku. Tak, to místo je přesně tady. Tak, krásně jsme dojeli. Takže já bych vypl světla, už vám vypnu i kameru. Tak, vypnu světla, můžeme vypnout to topení, ježiš, to je klid, mě najednou přestali tak jako, no teď mě spíš začalo hučet v uších, protože to furt slyším, to topení. Tak, OK, co my ještě chceme, takže můžeme vypnout motor, otevřeme si dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno. Já ještě moc jednou děkuju členům za podporu tohoto kanálu. Moc vám všem děkuju za sledování tohoto videa. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like. Pokud ne, tak mi napište důvod a třeba se z toho poučím a do příště to video zlepším. Tak jo, takže ještě jednou moc všem děkuju. A já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.